Takže je sobota večer. Ateliér Artfest pro dnešní den skončil. A tady máme jenom jednu umělkyni, která zde zůstává. A asi tady zůstává přes noc. To se točí? Ano. To teď je, už jo. Teď už jedeme live. Už jedeme live, no to je dobrý. Tak je to Dana Maha, která tady kreslí obrázek pro nadační fond Krtek. Tady se uklízí samozřejmě. Tak akorát mám takovou stížnost, protože jsem tady od rána. A místo toho, aby mi to dali už ráno to plátno, tak mi ho dali až 5 hodin večer, takže to nestíhám. Ale to není tím, že by tady... To je tím, že my jsme ho tam měli vepředu, ale... Ale tak to je asi, že já jsem neposlouchala, protože já mám poruchu pozornosti a často nevnímám. Ale to vůbec nevadí. To je takový jako kuk. No, takže naštěstí jsou tady strašně moc milí a fajn lidi. Takže, a vždycky přijdou do cesty přesně v tu pravou chvíli, takže právě před chvilečkou přišel šéf tady ochránky. A hned jsem se s ním domluvila, že mě tady nechá o něco díl, abych to do zítra stihla. A vůbec jsou tady moc milí. A určitě se přijďte podívat, protože už zítra to končí. A kultury není nikdy dost. A to je asi všecko, ne? Nebo ne? A na stánku číslo 97 je Dana Maha, která tady dneska bude nocovat. A bude tady asi celou dobu kreslit. Je to se může stát, uvidíme zítra. Takže tím se s vámi loučíme. Zdar. Práce zdar. A přejeme krásný večer vám. A myslete na to, že práce šlechtí. A myslete na to, že Dana Maha pořád bude malovat celý večer. Držte palce, ať se to povede.